Hezký dobrý den. Dnes budeme mluvit o tom, jak jíst zdravě, jak třeba měnit životní styl a jak se přitom netrápit. Našimi hosty jsou pánové ze společnosti Natural Protein, Václav Bubla a Tomáš Michek. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem říkal, že budeme mluvit o zdravém jídle, zdravé výživě. Je to spíš životní styl nebo je to takový nějaký jako chvilkový rozhodnutí, že teda teď chci ze sebou něco udělat? To asi má každý jako hozený podle sebe, jo. My, když jsme vlastně zakládali tu firmu, tak jsme chtěli právě dělat to udržitelně. To znamená, aby to nebyly ty krátkodobí třeba keto programy nebo takové ty věci nahoru dolů, jo, efekty a tak. Jo, takže to portfolio teďka, co máme, tak je právě poskládaný pro to, aby se to dalo užívat dlouhodobě a ty lidi byli prostě spokojení. Nahoru dolů já to nemám. Já to mám třeba furt jenom nahoru a nějak jsem se rozhodl s tím nebojovat. Nicméně, pojďme tedy vysvětlit, co vlastně společnost Natural Protein nabízí. Doplňky stravy. Vyrábíme doplňky stravy. Začali jsme s proteinama, proteinové doplňky stravy, proteinové prášky a tak dále. Odlišili jsme se tím, že místo aromát a barvy jsme tam dávali pravý ovoce. Mm-hmm. Takže s tím jsme začali. Jo. V průběhu let se to teda jako tak nějak zvětšilo. Už kromě proteinových práškových směsí nabízíme spoustu, máme široký spektrum prostě doplňků stravy. Je tam asi 250 třeba produktů cca, nejme tomu. A kromě práškových směsí jsou to jako různý spalovače, podporní věci, snídaňové směsi, kolageny, tyčinky a tak dále, různý superfoods, jo, čaje už máme, oříškový másla a tak dále. Pro nás bylo to, že jsme chtěli udržet, no právě aby to bylo jako udržitelné, tak to musí prostě lidem chutnat, musí se to trošičku těšit. Takže pro nás jako bylo to větší gro najít něco, aby to bylo dobrý, zdravý, ale zároveň by to bylo jako těm, aby to bylo pro ty lidi chutný. A najít mezi tím nějaký takový ten bod, který bude sedět. Jo. Takže tohle to bylo asi jako taková ta alfa omega. No. Kolega už to zmínil, začíná to snídaní, ale vy třeba na svém webu nabízíte svačinky, zdravé svačinky. Je to tak, že když si několikrát za den dám nějakou takovouhle zdravou věc, tak to pak večer můžu dohnat tou tlačenkou, nebo tak už tomu prostě nemůže patřit? To určitě můžete, ale... Poslední to tak má samozřejmě, že koupí si jeden produkt, ale vlastně změní ty ostatní návyky a pak se třeba jako diví, že to nejde, nebo že to nepomohlo a tak. Jo, takže my neříkáme, jestli jenom naše věci, ale upravte si celé jako jídelníček třeba, jo, že samozřejmě jaký ty klasiky, víc zeleniny, méně cukru, jo, to prostě všichni známe, ale nikdo to nedělá. Jo, takže asi takhle bych to řekl. No, že samozřejmě to můžete udělat, ale pak ten efekt nebude takový. Nebude tak rychlý. Možná ten úplně začátek bývá tam, že člověk se do toho chce pustit sám a třeba na tom trhu nenajde to, co hledá. Je to i váš začátek? Byl to náš začátek, jako paradoxně teda byl. My jsme hledali protein, který, no takhle, my úplně na začátku, když jsme začali dělat, jako když jsme založili společnost, tak to mělo trošičku jiný směr, než byl dneska, jo. Postupně se o to jako odklonili, chtěli jsme mít různý jako verze, kdyby ten člověk dokázal upravit složení a tak dále. To se ukázalo jako prostě velice, velice nerentabilní. Udělali jsme předmíchaný směsi, ale zachovali jsme si tu jednu jako věc, že nechceme si jako nic úplně hrát, chceme, aby to bylo reálné, aby lidi věděli, co kupují, aby to bylo jako pro ně jednoduchý, pochopitelný a uchopitelný. Jo? Chci protein a chci, aby tam byla jahoda, prostě je to protein, je tam pravá jahoda, je tam nějaká vláknina, je tam nějaká stevie, je to prostě přírodní, není tam žádný aroma, není tam žádná věc, která by připomínala nebo vonila jako jahoda, je tam prostě pravá jahoda. Jo, a to jsou věci, které nám třeba na začátku chyběly. Většinou to bylo právě protein, barvivo, aroma, sukraloza, jo, a hotovo. Jo, ono, člověk si to psal, umíchal to, ono to bylo hnusný, že jo, on se nějak jako prostě donutil, vypil to, dobrý. U nás jako jdeme tou cestou, že člověk si to vezme, umíchá si to, dá si to, ale těší se na to, jo. Proto to jako roste, proto ty lidi to jako chtějí, nebo to je jedno z těch důvodů, proč ty lidi chtějí. Ještě dá jako, jestli můžu ještě doplnit, že my jsme se potřebovali právě vymezit z toho trhu, protože těch firm, který nabízí doplňky, je prostě hromada, je to strašně konkurenční. Aby jsme mohli být jak všechny byli úspěšní, jak nám to teďka roste, tak jsme museli právě udělat něco jinak, aby jsme i my to chtěli, ty věci, jo? Že aby to nebyl ten standard. Dneska taky je velmi populární, aby všechno bylo regionální, farmářský, jako od babičky a podobně. Jdete taky touhle cestou, že třeba se snažíte víc zaujmout tady v regionu? A my jdeme tou cestou, že máme vlastní výrobu, že neděláme překupy, máme vlastní značku, všechny výrobky jsou pod naší značkou a jiný značky u nás nejsou. A nabízíme jako velmi omezeně přes nějaký jako ostatní e-shop, ale těch je třeba do 5 a držíme si to prostě u sebe. To prostě naše značka Natural Protein, to jsme my
A takhle to je, takže spíš to dáváme jako od sebe tyhle poptávky, jakože pojďme prodávat někde jinde a buďme všude prostě a tak. Tím bychom tak ztratili si myslím docela rychle, jako no, a potom ten směr. Jo, takže tohle je ta cesta, kterou jdeme prostě, jo. Trošku originalita, to se týká jak toho složení, tak třeba jak to vypadá, ty produkty a tak. Jo, že hnedka člověk na první pohled poznat, jo. To vypadá jinak prostě, aspoň. To jinak jsme to my. Je to i společný právě tím, že my máme, tím jak jste říkal, Čeko regionální a tak dále, u nás prostě koncový zákazník jsme shop, celá Česká republika a tak dále. Teď i Slovensko teda samozřejmě, proto jako tím, že člověk prostě z Ostravy, jako když si kupuje od nás věci, tak z Karlových Varů, jestli tam něco regionálního, ono pro ně to je trošičku jako abstrakt. Jo, prostě ten koncák je důležitý, takže tomu se přizpůsobujeme. Mm-hmm. Jo, a to jako pravda je taková, že my prostě nevypěstujeme tady ty jahody a tak. Máme hodně jako dodavatelů z České republiky, takže nedá se říct, že to je jako regionální úplně jako ty suroviny, ale je to v rámci Čech, je to vyrobeno v České republice za použití hodně českých surovin, ale třeba věci, které mají lepší zahraničí, jako třeba proteiny nebo právě to liofilizované ovoce, tak to budeme z Německa. Hmm. Jo, tam prostě to tady asi ženem za nějaký rozumný ceny ve velkých objemech, kterým potřebujeme. Hmm. Je vidět na lidech, na koncácích, jak vy říkáte, nějaký jako módní vývoj, že třeba, já nevím, dřív všichni chtěli, aby tam bylo exotické ovoce, dneska všichni chtěli, aby tam byla jahoda. Vyvíjí se nějak takhle trh? Nebo je to třeba tak, že na jaře chci něco jiného než na podzim? Tak jako trendy tam jsou, ty tam byly asi vždycky, ty před náma budou tam i po nás, jo, samozřejmě prostě něco jiného člověk kupuje v lednu, něco jiného kupuje, že jo, v srpnu. Hmm. My vidíme, že nějaká jako tendence tam je od první kvartál, od ledna do nějakého března, tak lidi chtějí nový rok předsevzetí, chci hubnout, chci vypadat pěkně a tak dále. Ale to bylo vždycky, co to bude. Jo. Prostě skončil Vánoce a teď se pojďme dát jako zpátky jako do formy. Takže to tam je. Vidíme taky samozřejmě, že prostě na to, že v létě ty lidi chtějí spíš chodit ven, proto my máme jako smutíčka, ovocnou řadu, prostě člověk si to vezme, dá si to, je to skvělý osvěžení a tak dále, je to čistě jenom ovoce steví, je to jako skvělá věc, kdy ty proteiny už jako tolik třeba jako nejdou, oni pak zase jdou jako v jiný měsíce. Jo. Takže nějaká sezonost tam jako je, jo, ale že by to bylo tak, jako, že by to bylo pravidelný jako hodinky, to se taky úplně říct nedá. Jo. Máme duben, je hezky, jo, jako minulý rok v dubnu prostě zase tak hezky nebylo třeba a tak dále. A ono se to prostě projevuje samozřejmě na těch tržbách. Jo, potom. Jak se buduje takováhle firma, jak se buduje značka? Dlouho a složitě. My vlastně teďka fungujeme pátý rok a teprve se začínáme, jako ono to zní jako hloupě, jo, že pět let něco trvá, jako než někdo něco pochopí. Ale ten e-commerce business je prostě strašně dynamický, rychle se to mění. My se učíme pořád, co máme dělat lepší, začínáme vychytávat tu sezonost, takže už přizpůsobujeme tu nabídku tomu, jaké je právě třeba roční doba a tak. A samozřejmě pak tam jsou ty věci s tím postavit si dobrý tým z těch lidí, to se taky že stává, že to prostě nevíde, to se u nás otočilo už spousta lidí. Teď si myslíme, že to máme jako stabilní, ale vybudovat si ten tým jako portfolio lidí, je to neustálá práce prostě, no, takže potřebovali bychom hlavně kvalitní zaměstnance. No. Kolik je za takovou značkou vlastně lidí? To budeš vidět ty. To je taková otázka. Ale ono, některé lidi jsou u nás samozřejmě jako na furt, tak dále, naši zaměstnanci. Tam máme pokrytou nějakou výrobu, expedici a tak dále, takový ten provoz společnosti, že jo. Tam dejme tomu 10-15 lidí, jo, tak nějak jako co máme my, kteří se tam působí jako střídají. Ale pak existuje ještě strašná jako škála lidí, kteří jsou okolo, kteří právě nejsou vidět. Jo, ať už je to marketingový tým, ať už jsou to kluci, kteří fotí a natáčí, připravou a tak dále. A těch je hrozně moc, a těch je víc jak jednou tolik. Mm-hmm. Protože ono, každý ten kanál marketingový tak prostě má určitý jako specifika. A čím je to větší, jo, čím víc rosteme, tím víc samozřejmě lidí si to jako vezme. Jo, my se snažíme interně všechny ty věci, než aby jsme nabírali lidi, tak jako automatizovat do určitého momentu. Zkrátka, než aby jsme měli 10 lidí na nějaký určitý zabalení, tak jich máme třeba jenom 5, aby prostě a máme tomu upravený ten systém, do kterého dám peněz, aby prostě peníze, do kterého je to jako tak, aby těch 5 lidí to dokázalo zabalit, než aby jsme jich tam měli jako 10. Jo, takže to je ta cesta, kterou my jdeme, ale co se týče toho marketingu, tam to úplně taky dělat nejde. Jo. Takže si myslím, že jsme třeba okolo 30 lidí, jako když vezmu i ty lidi okolo, jo, který třeba nejsou jenom naši. Jo. Kdybyste měl někomu poradit, doporučit takový ten první krok, kdy se rozhodnu k tomu, že chci třeba měnit něco ve svém životě, kudy vede ten první krok? Třeba vám. Třeba mě. Pojďte na mě. Hele, první je se asi rozhodnu o hlavě. Jo. To je všechno je to o té hlavě. Jo. A potom tyhle ty věci, které máme my, tak jsou prostě nějakým způsobem lepší.
ale prostě stejně jako za nás, nebo minimálně za mě, se ten člověk musí rozhodnout sám, jo, prostě. A od toho se pak odvíjí ostatní, jo. A třeba co jsme si všimli, tak hodně zákazníků, který třeba nakoupí poprvé, tak o tom jakoby začnou přemýšlet, jo. Teprve jako v tu dobu, když už za to utratí nějaký peníze, jo. Je to taky hodně o těch penězích. Jasně. Teď už jsem si to koupil, tak prostě si tu tlačenku nedám večerek. Jo, ale ta mysl prostě hraje jako základní a zásadní roli, jo. Hmm. Já jsem si takhle koupil teda permanentku do fitka, mm-hmm. jo, a ty, že jsem jako utratil ty peníze, už jsem měl ten pocit, že to začne růst a neroste. Ty jsi si koupil v lednu někdy? Ne, to už je několik let, ale bylo to v létě. Doplavek, tak, rozumíte? Jo, doplavek se to je ta druhá vlna. Tak, pavková sezona. Takže když už teda si to koupím, už jsem se rozhodl a už to mám v sobě. Je těžký se u toho udržet, anebo prostě už si na to zvyknu a teď si řeknu, hele, ono je to vlastně fakt dobrý a tudy to jde. No a to je ono, jo. Ono jako udržet se u toho zas tak těžký není v momentě, když to jako nepřepálíte. Jste si koupili perenci do fitka, když tam půjdete první 14 dní každý den a tak dále, tak je velká pravděpodobnost, že si řeknete, ale už to mám pokrk a prostě už na to kašlu. Jo. Protože už se začnete jako do toho nutit. Jo. U nás je to spíš takový, je to doplněk stravy. Jo. U nás je to, koupíte si spalovač, jdete do fitka, jdete tam dvakrát, třikrát třeba do týdne, něco děláte, dáte si předtím spalovač, je to takový nenucený a on to něco s váma dělá. Jo. Nikdo vám neslibuje u nás výsledky, kupte si natural proteina za 20 dní, prostě zubnete, že jo, 30 kilo, jo. To je prostě nesmysl, je to drastický a za nás je to špatně. Jo. Takže u nás je to spíš dlouhodobější, zvyknete si na to, dáte si nějaký protein potom, nahradíte si cukr prostě erytritolem, že jo, dáte si nějakou naši tyčinu, která je lepší než Nějaká suša nabušená cukrem třeba a tak dále, jo, takže je to takový, dá se to udržet, nebo respektive my to máme postavený právě tak, aby se to dalo udržet, jo. Ale samozřejmě prostě člověk nemůže očekávat, že hele, teď se si koupil spalováč, dám do sebe 3 tablety, sednu si na gauč a ráno se probudím prostě jako hubené, jo, také to úplně funguje, no. Pánové, děkuju, budu držet palce, ať se daří, budu držet palce, ať zákazníkům chutná a ať u vás vydrží. Díky za návštěvu. Moc díky. Děkujeme moc. No a s vámi se budu těšit na viděnou. No, já neslíbím, že posilovně, ale u dalších pořadů určitě ano. Mějte se dobře, ať se vám daří.